Čau, já jsem Tomáš, zdravím vás u dnešního videa ze série z Udírny. Pojďme si dneska udělat debrecínskou a cikánskou pečení. Nejdřív si připravím 20% solný roztok na nástřik toho samotného masa k naložení. To znamená, v mém případě použiju 1,25 litrů převařené vody a rozmíchám v tom 250 gramů pragandy. Jak říkám, dobře rozmíchat a rozpustit tu sůl. Tady už mám vepřové pečeně nebo kotlety bez kosti, jak chcete. Je potřeba si je pořádně očistit, zbavit přebytečného tuku. Je pravda, že tyhle kousky už byly docela pěkně začištěné, ale pro tu výrobu jsem si to chtěl samozřejmě začistit ještě podle sebe, to znamená oddělat všechny blány, převisy, co prostě půjde a hlavně ten přebytečný tuk. Před samotným nástřikem jsem si vlastně upravil tu délku těch jednotlivých kousků z celého toho šálu té pečeně na velikost do té formy. Ty formy jsou nové, chtěl jsem si je právě vyzkoušet a bylo potřeba teda to maso nakrátit na požadovanou vzdálenost. Na samotný ten nástřik tím solným roztokem používám tady tu původně veterinární stříkačku s marinovací jehlou s otvory po stranách. Jak jsem říkal, je to teda původně veterinární stříkačka, ale nejlépe se mě s ní pracuje. Každý tenhle ten kousek má zhruba 2 kg a snažím se do něho dostat 200 ml toho solného roztoku. Je pravda, že ne všech těch 200 ml se mě podaří do toho masa dostat. Něco při tom nástřiku vyteče tady do té gastronádoby, ale jak vidíte, tak to prostě vezmu a naleju to do toho hrnce. Pokud už delší dobu sledujete moje videa, tak víte, že já to budu i v tomhle hrnci vakuovat. To video naleznete na mém kanále, kde jsem vlastně tady tu vakovou vývěvu s tím vakuovacím hrncem zkoušel, případně máte odkaz v popisku videa a vlastně z té nádoby tou vakovou vývěvou odsaju vzduch a potom samozřejmě uložím do lednice. Nakládat budu zhruba na nějakých 6 až 7 dnů. A pokud nemáte vakovou vývěvu tady s tím vakovacím hrncem, klidně použijte normální klasický sáčky a zavakujte tak, jak jste zvyklí nakládat maso normálně. Po odsátí toho vzduchu odpojím a jak jsem říkal, uložím do té lednice na nějakých zhruba 6-7 dnů. Tak ty naložené pečeně si vyndáme buď z vakovacích sáčků, nebo samozřejmě z toho vakovacího hrnce, pokud máte. Tak vidíme, jak jsou naložený, já si je půjdu, jsou v pořádku, půjdu si je opláchnout a pak si je připravíme. Jednotlivý kousky mám opláchnutý a teďka, co si vlastně nachystám, tak si nachystám ten tvar, tak aby se mě dobře vešel tady do téhle formy, která je válcového tvaru a vlastně to docílím tak, že to vlastně rozříznu, povotočím je tak, aby opravdu to bylo rovnoměrně to maso rozdělené nebo víceméně uspůsobený pro ten válcový tvar. Takže já si to takhle vezmu. Pokud budete mít samozřejmě menší kousky a větší formu, tak můžete je klidně naskládat dva na sebe. To už záleží samozřejmě na vás. Jde to v podstatě dělat i z malých kousků, protože ono vlastně na tom při tom vaření po uvolnění té bílkoviny, to si budeme ukazovat za chviličku, tak se vám to všechno krásně spojí. Ale já proto, abych docílil vlastně toho rovnoměrného tvaru, vidíte, že tady je to nižší než tady, takže já si to akorát říznu a otočím. Teď bych rád upozornil, tak trošku předjímám konec tohoto videa, kdy pokud budete mít menší kousky té pečeně a tady tuhle tu malou formu, tak nemusíte ty kousky ani dělit, potom otáčet, tak abyste si z toho udělali ten váleček, nemusíte to maso ani tak masírovat a můžete to klidně slisovat v celku. Vyhnete se potom zbytečným problémům, ale pokud ty kousky by byly menší a ta forma větší, tak samozřejmě už budete spojovat třeba dva celé kusy a je potřeba to vymíchat tu bílkovinu, a nebo případně rozdělit a dát tam těch kousků více. A potom to do té formy vlastně budu vkládat takhle, čímž se mně vlastně ten tvar stane se z něho takovej spíš váleček. Vložím si ho tady bokem a takhle si vlastně nachystám všechny kousky. Tak rozhodl jsem se, že jelikož některé kousky jsou menší, některé větší, tak já budu skládat vlastně vždycky jeden větší kousek, menší kousek a teďka je nutný to vymíchat. To znamená,
Pokud máte hnětáč, nějaký velký, nebo někoho k sobě, tak samozřejmě je to náročnější fyzicky, ale stejně jak když vy vlastně vymícháváte dílo na klobásky, tak prostě v tomhle tom případě je potřeba, aby se uvolnila ta bílkovina, jo, aby se nám to dobře spojilo potom při tom ovařování. K tomu masu naleju trošku vody a jdeme pořádně zapracovávat. To znamená, opravdu je potřeba vymasírovat tu bílkovinu, ona nám to krásně nasaje tu vodu a uvolní se ta bílkovina. To znamená, opravdu, říkám, ten hnětač by byl lepší, ale lze to i takto ručně. Tak, tady už vidíme, jak se nám začala uvolňovat ta bílkovina. Ještě jeden způsob, který je, tak dřív se to dělalo tak, nebo pokud nemáte hnětač, nechcete to dělat takhle ručně, vezmete si nůž a tu vnitřní stranu, kde vlastně ty jednotlivé kousky budete spojovat, můžete naškrábat, narušit tím nožem. Jo? To znamená, obě dvě ty plochy si narušíte a můžete si je spojit. Nemusíte to potom dělat aj tímhle tím způsobem, ale tenhle ten způsob je samozřejmě nejlepší, protože ta bílkovina zajistí to, že se ty kousky krásně spojí. Takže pokračujeme. Rád bych řekl teďka pár slov k partnerovi dnešního videa, který není nikdo jiný než společnost Masoprofit. Jak víte, tak před lety jsem i centrálu společnosti Masoprofit navštívil se synem, kde jsme se podívali na nějakou výrobu, podívali jsme se i na sklady, do zákulisí a vlastně i do brusírny. Samozřejmě to video najdete na mém kanále, případně teďka tady nade mnou. Na e-shopu masoprofit.cz zakoupíte nejenom ty gastronádoby, co já tady mám, nebo například tady tyhle ty formy, nakoupíte tam řadu jiných věcí. Od koření přes nože, přes samozřejmě i velké stroje. Samozřejmě tam mají i štěpku, kterou víte, já používám ten český Buk frakce 2 až 16 mm. Samozřejmě teďka nově je tam i tato Rauchr Gold v sérii Master of Smoke, je to tohle třešňová, s tou samozřejmě budu zauzovat tady tyhle výrobky. Ostatně tam zakoupíte i tady tuhle čepici. No a Masoprofit pro vás připravil 10% slevu na nákup tady na tomto e-shopu masoprofit.cz po zadání slevového kódu BRADMAN10, je to teda 10% sleva a pokud byste chtěli přesné to znění toho kódu, tak ho máte buď tady teďka pode mnou, anebo samozřejmě i v popisku videa. Já děkuju za podporu a jdeme dál. Do formy si dáme mikroten, pokud nemáte větší formát, samozřejmě můžete klidně použít i jak já rozstřižený sáček, je to tam z toho důvodu, aby nám potom šlo vlastně to maso potom odvaření a vychlazení, aby nám šlo vlastně vyklepnout z té formy. Jinak by se nám to k tomu přilepilo. No a začneme skládat. Teďka v podstatě složíme. Můžete to skládat i z menších dílů. Tak a pořádně stlačíme. Teď si přichystám i tu druhou a pak je dáme odvařovat. Před vymícháváním toho masa jsem si dal ohřívat vodu, ohřívám ji na 90 stupňů, takhle v gastronádobě, samozřejmě můžete použít jakýkoliv jiný velký hrnec, do kterého se vám ty formy vejdou a vlastně budou ponořené, aby ty jednotlivé kousky v té formě byly pod vodou. Teplotu udržuju na 90 stupních a ponořím si tam ty jednotlivé formy. Tady tyto menší formy odvařují 1,5 hodiny zhruba, tak aby ve středu toho masa bylo 270 stupňů plus minus. A když máte ty formy větší, tak samozřejmě ta doba může být až zhruba kolem 2 hodin. Je potřeba si to vyzkoušet a potom je nutné ty jednotlivé kousky šokově schladit. V mém případě v gastronádobě zase schladnou až třeba ledovou vodou. Po vytažení těch forem jsem ještě u jednoho kousku vyzkoušel tu vnitřní teplotu v pichovým teploměrem. Bylo to opravdu něco málo přes 73 stupňů, takže bez problému a dal jsem to teda pořádně schladit.
Po tom šokovém schlazení, až se mě to schladí na nějakou rozumnou teplotu, abych to mohl dát do lednice, vyleju z toho tu přebytečnou vodu, formy si dotáhnu a dám to teda do ledničky při nějakých těch 3-4 stupních, co mám v té lednici. Pro mě teda do zítra, samozřejmě by se to dalo dělat i během jednoho dne, ale spíš počítejte třeba těch, já nevím, 10-12 hodin, aby opravdu v jádru toho masa bylo těch 4-5 stupňů. Pak tam dáme ten pokryv a dáme si to zaschnout a zaudit do udírny. Po několika hodinách jsem změřil teplotu té vody, ta už byla stabilně něco kolem 18 stupňů, aniž jít nechtěla, což je ideální teplota pro to, aby mohly jít ty formy s tím masem do lednice a kompletně nám to schládlo. Takže jsem jednotlivé formy vylil tu přebytečnou vodu a ty formy jsem dotáhl a vložil do lednice, v mém případě do druhého dne. Máme další den a dneska si připravíme ten pokryv na tu debrecínskou a cikánskou pečení. Co se týče té debrecínské pečeně, budeme potřebovat na 5 kg té pečeně 45 g papriky sladké, 5 g škrobu a 5 g česneku, zhruba 5 ml oleje nebo prostě nějakou větší žičku, co najdete, nějakou odměrku a zhruba 200 ml chladné vody. To všechno smícháme, povaříme zhruba 10 minut a pokryv budeme mít připravený. Pak si vyndáme jednotlivé ty masa a potřeme si je. Co se týče té cikánské pečeně, tam je to trošku složitější, protože záleží na tom, jaký máte ten kuler. Já používám tady tenhle ten tekutý karamel, který je hodně, hodně hutný, takže to nepotřebuju tímhle s tím způsobem připravovat, ale samozřejmě budu potřebovat zase na těch 5 kg té cikánské pečeně zhruba 5 gramů toho česneku čerstvého. Já to budu dělat tím způsobem, tu cikánskou pečení, že potřu to tím čerstvým česnekem, celou tu šrutku a potom to vlastně použiju, ten samotný kulér tam na to natřu. Pokud byste to dělali, měli ten kulér trošičku hřičí, nebo jste si dělali ten vlastní karamel, tady tenhle ten na tu cikánskou pečení, tak doporučím ten stejný postup. To znamená zase 5 gramů toho škrobu, 5 ml toho oleje a trošku té vody, zhruba něco kolem 2-4 ml toho kuleru. Zase ale záleží opravdu, jaký budete používat. Tím, že já mám ten kuler docela hustý, tak já už to budu dělat rovnou na finále. Takže teďka uděláme ten pokryv na tu debrecínskou pečení a jak jsem říkal, je potřeba ho povařit zhruba těch 10 minutek. Mezitím už si vyhřívám udírnu, tu udírnu vyhřívám na 55 stupňů. Do hrnce tedy vložím jednotlivé ingredience na ten pokryv, na tu debrecínskou pečení podle receptu. Je tam teda ta paprika, škrob, česnek, olej a voda. Jenom u toho zaváření, u toho provařování pozor, aby se vám to nespálilo, aby ta paprika nezhořkla. Rozmíchám a samozřejmě, pokud budete potřebovat, klidně přidejte té vody více, ono se nám jí hodně vyvaří. Trošku si tam té vody ještě přidám. Tak a opravdu na mírném ohni to zavaříme zhruba těch 10 minutek. Bacha na to, ta paprika je na zahřívání náchylná, mohla by zhořknout. Tak, pokryv máme připravený. Dám si to, takhle to vidíte, aby nám to šlo krásně potírat, jinak používám papriku Asta 180. Tak, vyndal jsem si to z lednice, vyndáme je i z té formy. Tak, krásně to vychládlé. Můžete se podívat. Buď to můžete udělat tak, že si na to přidáte provázek, normálně si to klasicky ovážete, na konci uděláte očko, nebo to můžete udělat jako já, v udírně mám připravený nerezový rošt, na který to položím, až tam dáme ten pokryv a budeme zauzovat. Tak žádné místo nesmí být vynecháno, nesmí to tam být ve velké vrstvě a
máme připraveno. Tak a ještě si připravím tu cikánskou pečení a pak to dám do udírny. Tady mám ten druhý kousek, dám tam ten česnek. Pokud ten kulér budete povařovat, stejně jako jsme dělali ten pokryv na tu debrecínskou pečení, tak zase je výhoda v tom, že ten česnek se vám rozvolní do celého toho kuleru. Stejně jako když děláte anglickou slaninu, ostravský klobásy nebo cokoliv jiného, pozor, je to docela silné barvivo, ať si něco nezašpiníte. A mně bude stačit opravdu trošička. Žádné místo nevynechat. A zase, aby to tam nebylo, ale ve velké vrstvě. Takže pořádně rozetřeme. Tak a máme připraveno. Udírna pěkně vyhřátá. Teďka to tam vložím. Tady, jak vidíte, tak mám ten nerezový rošt. A dám si tam jednotlivé ty pečeně. Tak. Tady dáme tu cikánskou. Zapnu si generátor a budeme vlastně zasušovat a zauzovat. Zhruba tak nějaký 2 až 3 hodinky, kolem těch 2,5 hodinek si myslím, že to vytáhneme a bude to nachystaný. Štěpku nechám rozhořet, pak si to stáhnu, ten výkon toho ventilátoru, a budeme zauzovat opravdu na mírném kouři. Super. Dvě a půl hodinky uzení jsou za náma, já zkontroluju ten pokryv, jestli je krásně zaschlý, a když tak si vypneme udírnu a necháme případně schladit. Tak, mrkneme. Tak, doufám, že to tam krásně vidíte. Super. Jo. Krásně zaschlý. Bezva. Tak a po vychladnutí stačí ty pečeně nakrojit. Podívejte, vypadá to nádherně. Ty pečeně jsem nechal přes noc v lednici, takže se teďka nakrojíme a mrkneme se, jak to dopadlo. Jo, no a dívejte, stala se mně nepříjemnost. To znamená, udělal jsem tam chybu, mrkneme se ještě na tu druhou, jako dobrý to bude, o tom žádná, ale musí se hodně rychle spotřebovat. Samozřejmě vám pak řeknu, co jsem udělal za chybu. Tak teďka mrkneme na tu cikánskou pečení. Tady ten problém je teda taky trošičku, ale není to až tak katastrofální. No, nakrojíme ještě plátečky a ochutnáme. Tak, ochutnám tu cikánskou. Jako chuťově dobrá. Pokryv taky v pohodě. No a teď ochutnám tu debrecínku. Jako chuťově je to výborný. Jsou to samozřejmě silnější plátky, ale dobře nasolený, ten pokryv je v pohodě. Akorát, jak jste viděli na tom řezu, prostě dobře se mě to nepodařilo spojit. No a kde je teda ta chyba? Ta chyba je v tom, že jsem tam dal málo masa. Ne, že bych chtěl šetřit, to jako ne, ale v podstatě na to slisování tam bylo málo masa, tak, aby se to dobře spojilo, aby opravdu to na sebe dosedlo. Všiml jsem si toho, když už jsem ty formy stláčel, že některý šli opravdu jako lehounce a v podstatě na doraz. Což znamená, že pak, jak se to tam uvaří a tak dál, jak se to tam vloží, tak v té formě se to vlastně dostane na spodní stranu, dělá se tam taková kapsa,
pak vám vznikne tady ta mezírka a dobře se to nespojí. Tak aspoň vidíte, že vám klidně můžu ukázat, když se něco nepovede, problém s tím nemám, chybama se člověk učí a prostě jedeme dál a bude se dál zkoušet. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, ať už nebylo 100% tak, jak bych si představoval, byly tam prostě chyby ve spojování toho masa. Samozřejmě pokud budete mít tady tu menší formu, tak nebojte se tam toho masa dát víc, tak aby opravdu jste ho museli stlačit. Tohle byla vlastně moje poprvé s touhle formou, ale příště musím dát toho masa víc, aby se to dobře spojilo, aby se to opravdu v té formě zmáčklo a slisovalo tak, jak je to potřeba. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, aspoň když už ne, tak jste se třeba pobavili, hejtři určitě, samozřejmě, že se nikdy něco nepovede, ale hlavu si z toho neděláme, hlavně ať je všechno v pohodě a máme se fajn. Tak jo, mějte se fajn i vy, já se s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už tady u videa z Udírny, nebo jakéhokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau, jo a hlavně, ať se daří.